Německo dneškem legalizuje konzumaci konopí pro rekreační účely. Měla by ho Česká republika následovat? Jak úspěšná je v potírání drog represivní politika? A může být marihuana předstupněm pro konzumaci tvrdých drog? Hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas plus, je dnes konopní aktivista a zakladatel konopných lékáren Jiří Stabla. Dobrý den. Dobrý den. Co přesně v Německu prvním dubnem se mění? Tak mění se hlavně to, že lidé si konečně budou moci pro své vlastní potřeby... Moci vypěstovat až tři rostlinky konopí toho e, vícepotentního THC, to znamená, že ne toho klasického, jak byli zvyklí, od 0,3 0, THC, ale ten, te, tentokrát budou mít možnost si zvolit, jakou odrodu chtějí a e, budou moci si vypěstovat. A mohou mít doma až 50 gramů této měkké druhy. Ano, je to tak. 47% Němců s legalizací spíše souhlasilo, zatímco 42% návrh nepodporovalo. Sledoval jste to, jak velká debata tomu kroku předcházela? Sledoval jsem to, my jsme to sledovali v podstatě všichni z té konopné scény, protože pro nás je to obrovská věc taky, pro Českou republiku a hlavně i pro to naše evropské mínění. V čem? Například, že to jde, protože se vždycky říkalo, že to nejde. Tak teď vidíme, že to jde a hmm. měli bychom se podívat na to, jak to jde, ty modely. A měli bychom se k tomu minimálně přiblížit. No a e, ta diskuse, jak. Ta diskuse by, tak, byla, sam, samozřejmě byla, protože ta konzervativní strana, která tam je, tak ta říkala, že to bude teda něco katastrofálního tady hmm. tohle udělat. Nicméně, e, minister zdravotnictví, který tam je, tak e, měl skvělé argumenty na to, aby v podstatě přemluvil všechny nebo ukázal hmm. jim tu správnou rovinu. Že je to správně, z několika důvodů. Vytane vám v paměti nějaký z jeho argumentů? Ano, jasně. Děti, to znamená, že od roku 2012 do roku 2021 nad 50% dětí. Se stalo o 50% byl nárůst těch aktivních uživatelů toho konopí. no A začalo se dít to, že samozřejmě začaly se objevovat látky, které nejsou tak úplně konopné, jsou to syntetické látky. A je to velký průser A nejenom teda pro Německo, ale i pro Českou republiku, k tomu se možná dostaneme. A tak jeden z těch argumentů byl, pojďme chránit ty děti. Čili chráníte tím, že budou brát přírodní Ano, je to v podstatě ano, v podstatě tím, že nejenom to, že budou mít možnost, samozřejmě děti tam nebudou mít možnost tuhle jakoby látku pod 18 let pěstovat nebo ji dostat v nějakém konopném klubu, nicméně je to pořád menší riziko, než mít tyhle syntetické látky mm. na těch, samozřejmě to se k ním dostane, jestli si někdo myslí, že uchráníme společnost dneska tak, že zakažeme tyhle látky, tak je je to nesmysl je to už dokázané, že tak nebude. – Jestli se k tomu vrátíme, ale legalizace konopí k rekreačnímu užívání je v rozporu s mezinárodními úmluvami. To namítá člen Mezinárodního výboru pro kontrolu drog Pavel Pachta. Má pravdu? Hmm. – Já si myslím, že do nějaké míry jo, ale jak vidíme sami, Nějaké možnosti tam jsou. Takže Německo našlo cestu. Našlo cestu, přesně tak. V Česku je teď stejně jako dosud v Německu legální užívání konopí pro léčebné účely. Ano. Předopisovat ho mohou vybraní lékaři, například pacientům s chronickými bolestmi, roztroušenou sklerozou, rakovinou nebo AIDS. Ano. A podle vašeho názoru, měli bychom se nechat tedy inspirovat Německem? Ano. Proč? No tak z několika důvodů. Hlavně z toho důvodu, že dneska už víme, že máme tisíce druhů konopí. A těch tisíce druhů konopí nám dneska neposkytuje to léčebné systém, který dneska máme. Možnosti léčebného konopí, které dostaneme od lékaře, to nám dneska nedisponuje takovou širokou nabídkou, kterou bychom mohli si tady sami vypěstovat mm -hmm. podle referencí toho, jaká odruda je. Například slavný chemik, který v Izraeli dělá vlastně výzkum už asi přes 50 let. Tak sám říká, že chce tedy pomoct pacientům. A teď se bavíme o těch pacientech. Chce tedy pomoct dopravy do pacientům. Tak legalizace je nezbytná. Celková legalizace, protože ten pacient, prvé. dneska, když se budeme bavit o tom, jestli konopy léčebné končí u pacientů, tak je to průser, Lekárny ho nemají v podstatě. Už prosím to slovo, neopakujte, už jste řekl dvakrát. <laughs> Děkuji. Ja. Je, jestli... je to problém? Je to, je to problém, ano, je to problém. A v, takhle, nakolik léčebné konopí těmto pacientům skutečně pomáhá? Teď se bavím o těch legálních hranicích současných našich. Tak jsou to, jsou to tisíce pacientů, kteří, kteří avizují, že jim to pomáhá. Ono samozřejmě někdy to nelečí všechny nemoci každého člověka, takže jsou tady taky i stížnosti, že jim ta léčba nedělá dobře. Tak samozřejmě Máme spoustu spoustu zajímavých kladných, klad, kladných referencí, že to hmm. funguje, že jim to tiší bolesti, že prostě nějakým způsobem uh, ti lidé například u roztroušené sklerozy uh, mají ten průběh nemoci uh, komfortnější a to, to hlavní, o čem se tady asi uh, všichni teď baví, když se baví téma léčebné konopí a... Pacienti v České republice bolesti, rozrušená skleroza číslo jedna. Dobře, ale nestačí to konopí pěstovat právě jenom pro léčebné účely? Proč ho legalizovat i pro rekreační účely? No, právě už jenom z toho důvodu, že těch odrůd je několik. Jo? Když se podíváme, my dneska, když se budeme číst nějaké, nějaké reference ze světa, tak zjistíme, že nám referují. Tady například od druhé, která se jmenuje Amnezia ta nám pomáhá na to. Potom tady máme Obdíku, ta nám hmm. pomáhá zase na to. Takže jsou tady nějaké, nějaké manuály toho, jak ty rostliny pracují, jak fungují na ten endokannabinoidní systém, což je vitální systém člověka. Já tomu rozumím, co říkáte, ale hmm. tam se samozřejmě nabízí možnost rozšířit tyto jednotlivé rostliny pro, pro legální účely, to znamená pro, tu, pro ty léčebné, ale ještě to neznamená nutně je legalizovat pro rekreační účel. Uh, chápu, nicméně myslím si stále, když vím, jak těžké je to dostat, to konopí a jak těžké je se domluvit vůbec, jak těžké je naučit lékaře vůbec nějakou, nějaké posuzování, jak na vás budou kanabinoidy fungovat, hmm. uh, to je tak na několik let, takže než bychom tady tohle dokázali udělat pro léčebné účely, ještě bychom měli před sebou několik let vůbec to nějak hmm. dostat do toho lékopisu a s těma dalšíma Fakt to má fungovat. My už jsme mluvili o tom, že v Německu je to nějakým způsobem omezeno na počet rostlin, na mm. počet gramů. Věříte, že je možno sledovat a hlavně vymáhat limity určené pro rekreační pěstování, respektive užívání? Věřím, že se tímto sníží černý trh. No. A jestli, jestli ten trh bude fungovat tak, že se zblázní, anebo jestli bude fungovat tak, že bude postupovat podle toho, co mu bude doporučeno a co bude možno ze zákona jako u sebe mít, to je otázka, jak to udělá český národ, je otázka, jak to udělá německý národ, každý jsme jiní. Já z osobní zkušenosti, co vím, a tento trh sleduji čtvrt století, 15 let jsem na něm aktivní, tak vím, že pokud budeme legalizovat konopí teďkom, tak je to velmi, velmi důležité pro to, co se tady teďkom řítí. Řítí se tady syntetické kanabinoidy, které jsou 30x silnější než THC, Mm -hmm. jsou připravovány v chemických dílnách takových, že ty si neberou servítky, jestli vám budou e, něčit zdraví nebo jestli vám ho budou chránit. Je to prostě pro získ dělané. A tak, jak jsme před rokem ministra zdravotnictví Válka e, informovali o tom, že pozor, je tady hrozba, děti budou končit v nemocnicích, my to víme, neposlouchali nás v podstatě, říkali, že se k tomu nějak postaví, ale neudělali to, tak ten stejný průser, teď avizujeme, že se bude dít, a ještě v mnohem větším měřítku, než byl ten hexahydrokanabinol, který zakázali HHC, protože to, co se nám, k nám teď dostáví, mm -hmm bude opravdu něco neskutečného. No a vy jste skutečně přesvědčen o tom, že bude-li se legalizovat konopí pro rekreační účely, takže potom ten černý trh z HHC ku příkladu, pro těch látek je X, nebude fungovat? Nebude. Sám říkáte, že je to pro, pro zisk. Nebude, nemyslím si, že by, nemyslím si, že by fungoval, protože teď to dělají lidé z několika důvodů. A jeden ten hlavní důvod je, že hledají syntetické kanabinoidy, protože nemají ty přírodní kanabinoidy. Hmm lidé od začátku uh, toho, toho HC toho nástupu tady, který přišel, tak jedna věc byla, že oni avizovali, že potom můžou řidiči řídit a nebude policie jakoby kontrolovat, když bude kontrolovat, tak nenalížovat, tak jsou to blbosti, někdy se může stát, že taky nalížou mhm. a budou jakoby aktivní na tom testu a pozitivně teda. No mhm. a to, já si myslím, že ti lidé prostě vždycky budou chtít přírodní formu čehokoliv. Když dneska ta syntetika, která je, tak uh, oni ví, že dělají něco špatného. Oni ještě neví, ti lidé, do jaké míry, protože na ty syntetické kanabinoidy nejsou žádné studie, není na to EBM, což lékaři chtějí vidět, takže se ani nedivím, že to není mezi lékaři. To je EBM? To je vlastně... To jsou vlastně je zkrátka lékařů, kdy vlastně projde látka empirickou zkušeností, klinickou studii a potom s ještě jednou studii na pacientech. Prostě je to takové to tři, co chtějí lékaři vědět. EBM se to nazývá, aby tu látku mohli v klidu předepisovat a mohla být zařazena do letopisu. Řekli jsme, že Německo činí ten krok dnes. Ano. Máte příklad země, kde to uspokojivě funguje? Tak uspokojivě funguje. Teď jsem byl v New Yorku, jsem se vrátil, kde je několik stran, které říkají, že jedni, jedni říkají, že je to super, druzí, že ne, vždycky to bude, vždycky to bude tak na vyváženou ty ty směrnice, které tam jsou, je tak, kdyby se například v New Yorku stalo to, že by dokázali těm social clubům, které tam mají dovolené, nebo ty prodejny, které jsou určené k tomu, kde se prodává konopí, kdyby otevírali rychleji, dávali by jim licence, tak by ten černý trh tam opravdu šel razantněji dolů. Tam se to trošku, tam se to trošku Nepodchytilo, dokázal se tam ten černý trh trošičku e, jakoby rozpínat s tím, že vypadá jakože legálně, ale ne ilegálně, ale už proti tomu tam bojují, nicméně nestala se tam žádná katastrofa, nestala se to, nestalo se ta, to, že by se e, tvořili noví v úzovkách narkomani, jak to někdo může si myslet, e, myslím si, že tam, je to svobodné, je to, je to fresh a je to dobové, jo, protože... Myslím si, že máme by dneska uh, možnost se léčit rostlinou, když víme, že ještě v podstatě nikomu neublížila natolik, aby ho o, ochromila například na životě nebo něco. Protože uh, když se budete dívat na ty přední studie, které jsou dneska na kanabinoidy a jak, jak fungují na uh, lidský organismus, tak víme, že se jimi nelze předávkovat. A pokud ano, tak do takové míry, že nám to nebude dělat uh, příjemně, a nestane se to, že bychom například umřeli. Mluvíte-li o Spojených státech? Jak si tam stá... Drží přehled, kdo je pěstitel, kdo distributor a kdo uživatel. A potom otázka: Potřebuje to stát vědět? To je otázka. Potřebuje to stát vědět? Já si myslím, že stát by z toho měl nějakou dobu něco čerpat. Určitě, protože bude muset udělat několik různých povinností, například edukaci, co to dělá s dětmi, že díky toho, že například v tom New Yorku mají peníze v podstatě z každého gramu toho konopy, který prodají, mají peníze z licenci a tak dále, tak oni dokážou jakoby prevenci za to platit. Jo? My například dneska víme, že by se nemělo s konopím užívat do 20, do 25 let. Jo, dneska, dneska je to informace kvůli rozvoji šedé kůry mozkové, říká, říká to věda, kanabinoidy, nejen kanabinoidy, ale i další drogy by do té doby neměly být uh, u člověka v přítomnosti, protože na ně mnohem více náchylnější mm. jakoby a můžou deformovat orgány do té doby v podstatě i vývoj mozku. No a... Například ten německý, německý vlastně minister zdravotnictví říkal, my potřebujeme edukovat děti, aby věděli, že to kouřit nemají, do to, nebo nemají s tím zacházet do 25. roku. A já si myslím, že to je smyslné, protože například dneska, když se podíváte na, já mám 12 letého kluka doma, a když se podíváte dneska, když, co oni řeší, tak oni už dneska řeší, že konopí, no nám je jedno, jestli to je HC nebo jakékoliv, ono to ničí mozek. Takže ty, dne, ty dnešní děti uh, jsou jinde v těch, uh, v nižších věcích, věku, než jsme hmm. byli my. A oni už ví, že je to pro ně hrozba. Nicméně bombony, které tady byly, nebo které jsou ta největší hrozba, díky které já říkám, že je nutná legalizace, nebo aspoň minimálně dekriminalizace, tak je strašně důležité, protože to je ten důvod, proč my řešíme dneska tohle. Hostem 20 minut radiožurnálu je zakladatel konopných lékáren Jiří Stabla. Pěstování konopí pro vlastní potřebuje přestupkem nebo trestným činem v závislosti na množství pěstovaných rostlin. Trestným činem je pěstování více než pěti rostlin, přechovávání více než deseti gramů sušiny, výroba jiné nakládání s ovaminými látkami. Jak účinná je podle vás represe u nás? Já si myslím, že, že moc účinná není. Vzhledem k tomu, že máme tady tisíce uživatelů, kteří konopí kouří, kteří prostě ho užívají, tak je to tady tolerováno. Já, když jsme když jsme, když byli mladí, tak jsme ne, ne, nechápali pana generála Friedricha a další dneska už chápeme prostě. Je to, je to strašný boj na tom plnit tady zákony, plnit legislativu a přihmouřit oči, protože ať si říkáme každý, co chce, tak v mnoha případech tady policie přihmouřila oči strašně moc krát. A já si myslím osobně, že se to nepodaří jako DJ. Jsem DJ, který prostě funguje už přes 20 let v klubech předních tady hrávám a vidím, co, co to je. Jedna z těch otázek, když jsme se spolu bavili, tak bude o tom, jestli je konopí přestupovou drogou k silnějším drogám, hmm. tak z toho, z, už jenom z toho pohledu, když se bavím tady o těch klubech, tak nemyslím si, že by, to, že by se mělo dít to, že dneska si řekneme, že tady syntetika a lidi přestanou konopí kouřit. Oni ho budou kouřit, oni ho budou hledat, protože jim způsobuje kreativitu u mnohých. Ale když už jste se o tom zmínil, není to nutně předstupeň k tomu, že dřív nebo později sáhne ten člověk po tvrdé droze? Právě, že si myslím, že ne. Myslím si to z několika důvodů. Jeden z těch důvodů je to, že v historii máme důkazy o tom, že právě konopí fungovalo jako lék na závislosti. Ať už alkoholu, nebo dalších silných mm -hmm. látek typu opia a tak dále. Protože ten endokanabinoidní systém, on má chuť vás držet v rovnováze tak ta rostlina v podstatě, když se podíváte, tak do vás komunikuje látky, které vy máte velmi podobné, které si sám vytváříte na to, abyste byl v blaženosti, v pohodě a tak dále, tak když se začne chápat endokannabinoidní systém, jak funguje, že máme v těle nějaký vitální systém, který čeká na to, až si vyrobíme svoje vlastní látky, máme tam kanabinoidní receptory, ty se spojí a vyvolávají ozdravné procesy, No a zjistilo se, že tady máme externí kanabinoidy a ty jsou fitokanabinoidy z konopí, které jsou velmi podobné těm látkám, které si vyrábíme my. No a zapadají do těch endokanabinoidních, na, na ty kanabinoidní receptory ze stejnou účinností jako ty naše. To znamená, že když, jestli znáte nějaký příklady, že tam například, když vidíte v, v televizi, když někdo má epileptický záchvat, někdo mu kapne kapku pod jazyk nějakého konopného extraktu a on přestane. Tak to je to, co se děje. To je ta homeostáza. To zní jo? dobře, jenomže pak je tady třeba odborník pro návykové nemoci Petr Popov, který tvrdí, hmm. že užívání konopí sebou nese riziko hmm. schizofrenie, jiných vážných duševních problémů nebo poruchování a také riziko srdečních a cévních onemocnění. To nezní tak neškodně. Jo, tak to, ta letadní nemoc samozřejmě, takhle, konopí já vždycky říkám, pokud jdete jakkoliv experimentovat s konopím, takže vždycky důležité uvědomit, uvědomit si, že od malých dávek, úplně co možno nejmenší. Já vždycky říkám jednu kapku našeho CBDčka, no nejle, nejradši bych vám řekl půlku kapky, ale nelze to. Takže ke konopi fungovat s konopím, jakoby fungovat uh, přesně díky těm latentním nemocem a těm, které spí ve vás a nikdy by se neprobudili, tak ano, je to riziko. A proto je velmi důležité, aby se tyto látky začaly, když bude legální trh nebo takový nějaký pololegál, pololegální trh, tak na těch produktech bude strašně důležité, že bude uvedení, jak si s nimi lidi mají fungovat, že jsou nebezpečné. Teď u těch bonbonů, co byla ta kauza HC, tam nebylo nic. Takže lidé se jednoduše předávkovali a to mohlo vyvolat přesně tak zvýšené nějaké riziko toho, že psychické problémy se rozvinou a u člověka nemuseli by. Takže ano, může se to stát, je to, je to pravda, ale není to pouze v případ konopí. Ve 20 minutách Radiožurnálu dnes mluvíme s, s konopným aktivistou Jiřím Stablou. Jak se k problému staví chystaná česká legislativa? Já jsem se ještě nedávno, když byl ten první nějaký návrh, který koloval tady mezi námi, mezi konopnou komunitou, tak jsem byl trošku takový nešťastný z toho. Dneska už jsem v podstatě z toho šťastný a rád bych řekl všem posluchačům, že opravdu byla to kus práce, než se něco takového povedlo, protože uh, víme moc dobře tady, ta naše, naše společnost víme, že je strašně nutné tady tu legalizaci udělat. Nějakou částečnou. Uh, už jenom kvůli těch syntetických kanabinoidů. Je to hmm. prostě bez toho to nepůjde. A myslím si to. Myslíme si to více lidí a ještě pár je to otázka. No, Jak se k tomu, jak se k tomu staví, staví legislativa? Ale ta. mě teď napadlo, že vy tvrdíte, že řada pěstitelů se už na legalizaci chystá. Čili chápete to tak, jako, jako že je to neodvratný proces u nás? Já jsem přesvědčený o tom, že to je neodvratný proces, tak jako uh, jsem říkal, že bude neodvratný proces zakazat HC a někteří se ještě domnívali, že se například Pirátská strana, že se to nepovede. Tak se to povedlo, protože to bylo uh, nezbytné. Teď bude nezbytné legalizace, protože nás tady za ta, za, za, zaplaví trh. Uh, Chemickými látkami, syntetickými hmm. kanabinoidy, které jsou na cestě, které jsou tady ve společnosti a budeme se k ním muset postavit. Jestli tomu dobře rozumím, tak tu připravenou legislativu vítáte? Ano. E, Jasně. Co rozumět pojmem regulovaný trh? A regulovaný trh to bude znamenat, že si budeme moci vypěstovat. z začátku byly tři až pět rostlin, teď říkají, když se tam něco šušká, že by to mohlo být by to mohlo být vyhláška na 3 metry, že by si člověk mohl pěstovat konopí 3 na 3 metry. Specifikovat, kolik rostlin by tam asi nemuselo být, to se nevím. Má být nějakých možná 150 gramů na uživatele, že by mohli mít čeká se že by mohli zařídit taky že by se mohli zařídit ty social kluby ty kluby kde by si vlastně člověk mohl v podstatě přijít, když tam nebude moci si vypisovat konopy protože ne každý si bude moci umět vypisovat konopy nebo nebude zdatný tak mu to může určitý externí segment dodat tu konopy má tam, má tam v podstatě Uh, Možnost si vybrat svoji odrůdu. Uh, jediné, co bude teda, tak, uh, tak bude, že se bude muset registrovat podle všeho. Bude se muset registrovat na úřadu vlády, což je u mě trošku na Úřadu vlády. Hmm, což je u mě trošku blbost, protože si myslím, že by to zvládli na obcích, kde dělají, kde by dali, dokážou vydat řidičský průkaz, dokážou hmm. vydat občanský průkaz, dokázali by vydat uh, vlastně potvrzení o tom, že můžete buď to být pěstitel toho konopí, nebo uživatel toho konopí. Co k tomu je potřeba nějaké lékařské dobrozdání? Tak Chtěli jít lékařské dobrozdání v tom prvním kole. Dneska jsem už slyšel, že už je to pryč. Tak snad to je mm -hmm. tak, protože jsem vlastně marketér jedné významné české kliniky, kliniky, tak jsem se například zeptal odborných, tak to měli být praktičtí lékaři. Což je super, protože když si vezmete, tak dneska praktičtí lékaři jsou z, z procesu konopí předepsání pacientům vyňati. A to je největší blbost. Je to prostě je to špatně, protože například člověk, který je ležák, nemůže si zajet za svým specialistou, aby mu to předepsal. Jo, lékař může dojet za svým pacientem. a to se taky stává, že v některých vesnicích lékaři dojíždí. No a já jsem se teda, když už nemůžu předepisovat konopy na léčebné účely, tak kdyby měli teda vám potvrdit, že jste ten skvělý adem na to, že byste měl vlastně možnost mít být pěstitel mm -hmm. toho konvenčního konopí nebo toho no, toho rekreačního konopí, tak jsem dostal na tady tuto skvělou takovou odpověď. Já jsem si zapsal, tak já ji přečtu. Jo. V dnešní době, když s každou hloupostí musíte jít za lékařem a lékař je zatížen papírovaním, tak je to, je to blbost. <laughs> navíc lékařů je málo a chystají se do důchodu. Nejsou po covidu zrovna motivovaní a tohle by byl pro ně faul. Oni na to nemají čas. Budou chtít peníze navíc a nesmíme zapomínat, že by to bylo zatížení pro pacienty. Pro pacienty ty v některých případech nemají finanční prostředky. Je třeba si uvědomit, že za každý papír se dnes u lékaře platí a tohle nebude hradit pojišťovna. Zatěžovat práci lékařům je zbytečné a je to průtah. Tohle je naprosta hloupost. Na co čekat měsíc? Praktičtí lékaři nemají žádné informace o kanabinoidech nejsou kurzy, 99% praktických lékařů neprošlo žádným proškolením o kanabinoidech, na fakultách se to neučí, jak tady budou posuzovat. S čím může být konopy v kontraindikaci? Tohle praktici neví a pokud dáno je jich málo. To, to by trvalo léta, než se proškolí. Spousta doktorů by vás posílala na odborné pracoviště. Nemají kurzy na IPVZ, což je Institut postgraduálního vzdělání. Měla by se k tomu vyjádřit jejich odborná společnost SPL s družením praktických lékařů. Uvědomte si hlavně všichni, že člověk, který přichází pro razítko za doktorem, tak je to člověk, kterému jde o čas. Hmm. Kolikrát to budou ležáci. Ti si nemohou dovolit lékaři přijít. No, Dobře, tak... je to vlastně k diskuzi, ale poslední moje otázka, mm -hmm. vy už jste citoval nebo připomněl Jakuba Friedricha, ředitele Policejní národní protidrogové centrály. Ten říká, že v Česku nepodléhá kriminalizaci držení a výroba malého množství drog, že jde o přestupky, už jsem to vlastně zmiňoval. Podle něj je Česká republika jednou z nejliberálnějších ve vztahu k vymáhání práva u nakládání s malými množstvími nelegálních drog. Vy jste to potvrdil. Potřebujeme tedy novou legislativu? Myslím si, že ano. Potřebujeme ji stoprocentně. Myslím si, že dneska, když jsou tady ty syntetické kanabinoidy a děje se tady tahle věc, tak myslím si, že už pan generál Friedrich taky už bude mít možná jinačí postoj k tomu. To bylo 20 minut radiožurnálu, který vysílal i Český rozhlas Plus se zakladatelem konopných lékáren Jiřím Stablou. Díky. Na Díky moc, na Příjemný poslech dalších pořadů přeje Vladimír Kroc.